Takže já vás vítám u další recenze pro airsoftový obchod Anarius a tentokrát se podíváme na G36C od firmy ST. Je to zbraň, která stojí 2800, tudíž, už říkám předem, je to zbraň vhodná pro začátečníky. Jak už svým výkonem, tak zpracováním. Nemůžete to hodnotit prostě s firmama, jako je například Umarex nebo nějaký vyšší třídy, který vyrábí G36. Takže zbraň je kompletně vyrobená z plastu, včetně všech možných detailů, i včetně pažby. Ono v reálu tak G36 jako, jo, ona je taky ve finále z nějakých 90% z plastu. A například Ryslišta je v originálu kovová, tady plastová. Jo, to už je taková ta daň za tu nízkou cenu. Furt je to zbraň pro začátečníky, takže se to ještě dá pochopit tady. No, vzhledem k svýmu výkonu, který je 100 metrů za sekundu, je to zbraň vhodná spíš na nějaký bližší boje, po případě do budov, anebo pro, ještě řeknu fakt blbě, pro nějaký děti, kteří si chtějí prostě jenom zastřílet za barákem, aby se jim nic ale nestalo, protože jim nechcete koupit zbraň, která dosahuje nějakého extrémního výkonu a mohli by si třeba i ublížit. Je to fakt vhodná zbraň na začátek. Nečekejte od toho žádný zázraky, ale zase stojí to pár korun, 2800, není to úplně přehnaná cena. Výkon je srovnatelný s jakýmkoliv jiným kalachem nebo základní M4 v té cenové kategorii. Výhodou je, že na zbraně je sklopná pažba, takže díky tomu potom, když chcete jít do baráku, nemusíte mít zbraň zapřenou, ale v takhle kompaktní zbraní se prostě dostanete už všude. Je to prostě takový už malinký samopal, i když je to samozřejmě útočná puška. Takže kromě samotné zbraně naleznete v balení takovýhle pěkný manuál, kde vidíte nějakou rozborku zbraně plus ostatní modely. Dále se tam nachází základní nabíječka spolu s baterií a toční zásobník na 300 kuliček. Takže co říct tomu na závěr? Za ty peníze? Jo, dobrý. Ale prostě musíte počítat s tím, že na nějaký velký airsoftový akci asi s tím už moc parády neuděláte. Je to fakt vyloženě jenom na začátek, někam do budov a tak podobně. Což samozřejmě zase v těch budovách ten menší výkon je lepší, že tam nikomu neublížíte nebo podobně. A určitě bych potom ale doporučoval buď to přemýšlet o nějakém upgradeu, který by k tomu docela jako slušel, a nebo prostě o nějaký zbraně, která už stojí o nějakých pár tisíc víc. No. Takže to je pro tyto video všechno a mějte se hezky. Čau.